Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je astrolog Robert Policar a má pro nás přichystanou předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře na měsíc únor. Je to tak? Takže všechny zdravím. Měsíc únor můžeme dneska zpočátku očekávat nárůst energie na jednu stranu, na druhou stranu i určité výzvy, protože bude zajímavá konjunkce mezi Sluncem, Lunou a Saturnem ve Vodnáři. Takže to na jednu stranu přinese celkem velký pracovní tlak nebo i tlak z jiných oblastí v životě. Takže lidi můžou celkově cítit to, že je hodně práce a budou si ji muset lépe zorganizovat. Už ten začátek února je velmi silný kvůli tomu, že začíná novoluním ve Vodnáři a 1.2. nastává i jeden z 8 hlavních ohňových svátků keltských Imbolc. Takže v čase Vodnáře je dobré se zamyslet nad tím, jakou roli ve společnosti chceme zaujmout, s jakými přáteli se chceme setkávat a čemu věříme. Je to i o tématu svobody, který je teď toto téma jako velmi citlivé a každý k tomu má malinko jiný postoj a to může mít samozřejmě vliv i na změny v našich přátelských vztazích. Podle majského kalendáře tak budeme v první třetinu v měsíci února v čase hada, takže v tomto čase je dobré opravdu pracovat více se svojí vnitřní energií, snažit se udělat co nejvíce práce. Doporučuji do 4. února, kdy je furt aktivní doba retrográdního Merkura, tak ještě stále pokračovat ve velkém úklidu, ale po tom 5. únoru bych se už vesele opřel do všech nových projektů, jo, postupně bych se už otevíral těm novým proudům a hledal bych správné lidi, se kterými mám společnou víru a pohled na věc. Jo. Takže je to o tom, jakou sociální síť si vlastně člověk vybuduje. Člověk může narazit i na různé autority právě vlivem Saturna, který bude velmi silný tento měsíc. Bude v konjunkci se Sluncem právě hnedka ze začátku i s Lunou, takže je to i téma zodpovědnosti, jakou zodpovědnost nosím vůči skupině lidí, ve které se pohybuji a s kým chci trávit čas. Takže na jednu stranu říkám hodně energie, na jednu stranu hodně výzev a budeme se muset naučit si ten čas dobře zorganizovat. Období hada, které je činné právě do 9. února, tak v tom čase je dobré i proniknout do nějaké tvůrčí činnosti, jo. Třeba si najít nějaký nový koníček, nejlépe právě v rámci nějaké skupiny. Takže je to ideální čas jako se zamyslet nad tím, jaké nové lidi chci poznat, se kterými se opravdu cítím dobře a zamyslet se zároveň i na té fyzické úrovni nad vlastní intimitou, sexualitou, o tom, jak ve svém životě toto téma prožívám, zda se mu bráním nebo mu propadám a během času období hada je dobré se zbavit všech závislostí nebo aspoň jedné a tu nahradit nějakou novou vášní, novým návykem, který vám pak bude nápomocný v tom životě. Máš nějaký trik, jak se zbavit závislostí? Určitě je dobré se zamyslet nad tím, co v tom životě vlastně nás nejvíc obírá o energii. Může to být i třeba dívání se na televizi nebo odkládání povinností, které víme, že máme vykonat, což tohleto téma může být mnohem víc aktuální, než se teď zdá, protože právě vlivem Saturna
ty povinnosti vystoupí na povrch a často na to, na ten tlak lidi reagují tak, že se jim do toho nechce a začnou odkládat něco, co musí být vykonáno. Jo? A tak pak se člověk dostává do ještě většího tlaku. Takže je dobré se nad tím životem trošku jako zamyslet, pozastavit. Mám proto takové hezké jako úsloví, jako stopovat sám sebe, jako vnímat svoje návyky, sledovat, jak se chovám přes ten běžný den a zjistit vlastně, jaká činnost mi nejvíc ubírá energii, jako jaký myšlenky, jaký zvyky, jaká činnost mi dává třeba jenom krátkodobé potěšení, ale pak se cítím třeba špatně. A když si tohleto člověk vlastně jako vystopuje vlastně tím, že sleduje sám sebe a nehodnotí se, tak může právě zjistit, že určitá činnost, určitý návyk, ať je to třeba pití alkoholu přílišné, nebo závislost na sexu, nebo závislosti na hrách, takže to může vlastně v tom životě se toho vzdát a samozřejmě, když člověk udělá takový to nový předsevzetí, že se zbavuje nějakého návyku, tak tam se vytvoří taková prázdná díra energetická a je dobré právě ji zaplnit nějakou novou vášní, jo, třeba hraním na kytaru nebo učením se nového jazyka, cokoliv, co se vlastně v tom daném případě toho osudu, toho jednotlivého příběhu člověka nejvíc může hodit do budoucna. Takže ten čas toho února je dobré začít právě tím, že se v první třetině zbavíme nějakého návyku negativního nebo závislosti, nebo zmírníme tuto závislost tím, že přesměrujeme pozornost na něco nového, co nám přináší radost a co je nějakým způsobem hodnotné i pro naše okolí. Dlouhodobou, nejenom krátkodobou. Prosím? Nejenom krátkodobou. Dlouhodobou radost, nejenom krátkodobou. Přesně tak, protože ty krátkodobé radosti samozřejmě, když na nich člověk potom ulpí, tak můžou úplně jako zaplnit celý ten den a pak následně život a člověk vlastně takhle ztratí vlastně spousty energie a vlastně ten život je pak nenaplněný a vlastně člověka přestávají bavit i ty krátkodobé radosti o tom. Takže já si myslím, že do určité míry je důležité vlastně si dovolit krátkodobou radost, ale nebýt na ní závislý, jo? Nebýt vlastně jako nevyhýbat se s povinnostem, kterým neuniknem. A což neznamená, že si tu radost nemáme dovolovat, ale každý už ví, jak na tom je. Jo. Já si myslím, že tohleto v sobě každý člověk cítí, jako zda, když je k sobě upřímný, zda něco je závislost nebo není. A potom vlastně po tom hadu, kdy po tom období hada, kdy se můžeme právě zbavit nějakého zlozvyku, návyku a nahradit ho něčím pozitivním, tak začíná období pazourka, což ještě více vlastně posílí tu potřebu na sobě pracovat. A je to vlastně, ten únor je ideální čas na to opravdu jako udělat kus práce na sobě a vrhnout se do nepříjemných jako oblastí své duše a snažit se opravdu tím pazourkem nebo tím nožem vlastně se zbavit všech jako dlouhodobých jako slabostí a problémů, který sobě nosíme. Takže vlastně pazourek nám dá sílu, abychom se osvobodili od nezdravých vztahů, abychom ze sebe mohli vydat to nejlepší a budeme mít odvahu se podívat i do vlastních slabostí a nejen, že se do nich podíváme, ale můžeme s nimi skoncovat. A pazourek v tomhletom, vůbec lidi narození v tomto znamení mají právě obdivuhodnou jako schopnost neustále na sobě pracovat a v tomhletom čase opravdu se můžeme my sami jakoby cítit, že je potřeba v tom životě něco konečně změnit a budeme na to mít i energii. Takže od 10. do 22. února je období pazourka a tam se vyplatí opravdu jako více pracovat na té jako jedné ze čtyř dohod, dělat vše, jak nejlépe dovedu.
a opravdu jako ve všech oblastech, které nám jsou nepříjemné, tak můžeme udělat velký pokroky a vlastně možná to úplně jako ukončit, to dlouhodobé utrpení v některých oblastech života. Takže na té tělesné úrovni se vyplatí opravdu víc cvičit fyzicky, pokud někdo cítí, že se ve svém těle necítí dobře, tak je potřeba pro to něco udělat. Je dobré právě, pořád budeme v čase toho vodnáře převážně, takže se třeba zapsat na nějaký kroužek. Tam už retrográdní Merkur nemá vůbec žádný vliv, takže opravdu můžeme se vesele opřít jakoby do nových činností a navštěvovat nové skupiny lidí, nové kroužky, nové učitele a vlastně se sebe zdokonalovat ve skupině, protože to má větší sílu, než když člověk pracuje se sebou sám. A samozřejmě pro každého je vhodnější něco jiného, ale mít tu zkušenost hlubší práce ve skupině je dobrá. A co se týká pracovních záležitostí, tak budeme mít víc kapacitu se vrhnout do různých reorganizací a věci vylepšovat. Jo, ty pracovní dovednosti zlepšovat, vyříkat si s kolegy i nepříjemné jako výzvy v tom zaměstnání a nebát se konfliktů a udržet si určitý klid i v řešení nepříjemných věcí. A co se týká vztahů, tak tam právě dobré opravdu jako neukončovat nic předčasně, ale dát do těch vztahů opravdu ze sebe to nejlepší a potom, když opravdu i tak bude vidět, že ta rovnováha je jako vlastně není, jo, nebo je vlastně v těch vztazích opravdu velká nerovnováha, tak možná bude dobré některé vztahy na čas jako uvolnit nebo udělat si přestávku, aby se člověk mohl zase jako zregenerovat a po případě za nějaký čas se do těch vztahů vrátit. Ale nejdříve je důležité vlastně dát do všeho ze sebe to nejlepší, aby člověk zpětně něčeho nelitoval. A co se týká ducha, duchovní úrovně, tak je to ideální čas pro hlubší a kvalitnější meditaci, častější meditaci, intenzivní vlastně jako praktikovat to, co nás spojuje se zdrojem, takže jako experimentovat s různými technikami, které se v dnešní době nabízejí, protože samozřejmě období krize probouzí i vynalézavost v tom, jak tu krizi zvládat, takže v dnešní době existuje spoustu návodů a klíčů, jak přistupovat k tomu, k té situaci, ve které se všichni ocitáme. A celý ten únor vlastně bych já vnímal jako výzvu k tomu, abychom překonávali své vlastní hranice a nepodléhali nějaký skepsi nebo depresím. Dobrá zpráva je, že ta kvadratura Saturna a Urana se rozvolňuje, takže vlastně ty vnitřní tlaky by měly zvlášť v té druhé části února polevovat, a člověk měl cítit postupnou jako větší svobodu, jo, jako uvnitř sebe i v tom okolí. Takže ta první část února může být ještě trošku náročná, ta druhá bude čím dál tím lepší. A v závěru, vlastně v té poslední třetině, kdy vstupujeme pak do období opice, tak to už vlastně jako začíná být čas, kdy se jako může objevovat i různý jako malý zázraky, pomoc ze stran života, které neočekáváme. Jo, začíná vlastně jakoby, jako ohlášení nějakého času, který může být jako ohromně posilující a blahodárnej. No, v té poslední třetině února se to začíná právě otvírat a samozřejmě to si pak řekneme v předpovědi, až bude na březen, tak tam je opravdu jako výborný, nádherný čas, jeden z nejlepších vlastně vůbec za tento rok. Jo. Takže vlastně jako ten přestup je dobrý právě tu první část února jakoby vydržet v té práci na sobě a v té druhé části a v poslední třetině už člověk uvidí ty výsledky, jo, že ta práce se vyplatila. Ono, ten Saturn nedává nic zadarmo, takže vlastně v té první části února člověk může mít pocit, že hodně pracuje, ale nevidí nic, nevidí jako efekt, ale to se právě potom může
projevit v té druhé části února. A tam právě stoupíme do času opice, která podporuje jak vynalézavost řešit různé praktické výzvy v životě, tak i schopnost v sobě probudit moudrost vnitřního učitele. A hodně lidí se může dát na dráhu jako různých průvodců, učitelů, nebo se může zamyslet nad tím, zda by pro ně nebyla ta role vhodná i v profesní rovině. A je to čas, kdy můžeme i požádat o pomoc různé odborníky, kteří nám můžou pomoct s řešením určitých výzev, na který se třeba cítíme krátcí. Jo, takže od 23. února do 7. března je období opice podle mayského kalendáře a to je čas, kdy může zrůstat i větší potřeba uměleckého vyjádření, hledání jakoby hlubší podstaty života, moudrosti a začíná čas, protože to už budeme i v čase ryb, kdy vlastně můžou přijít do života zázraky v podobě různých náhodných setkání, různých vlastně i zážitků ve snu. Sny mohou zrůst významně a to se všechno bude ještě zvyšovat právě potom dál. Takže vlastně bych doporučoval, ještě kdyby to shrnul, první třetinu až polovinu února zabrat, nebrat si osobně žádný jako omezení ze strany společnosti, jo, snažit se opravdu jako tohleto tomuto nedávat příliš pozornosti a spíš ze sebe vydat to nejlepší a vědět, že ten příznivý čas přijde co nevidět. A pracovat na sobě. Na sobě, určitě na sobě a určitě i jako zbavovat se vazeb, který opravdu nejsou důležitý. Jo, protože v té první části toho února bude mít hodně lidí, hodně práce. A vlastně není to proto, aby ten život vlastně jako byl krutej nebo aby byl jako náročný. Je to spíš o tom, že vlastně nás vlastně ta síla jakoby toho Saturna nás chce naučit to, abychom dělali opravdu důležité věci, aby jsme dělali důležité rozhodnutí, které stojí za to, aby jsme se opravdu zaměřovali na tu hloubku, ne na tu kvantitu, jo, ale spíš na kvalitu těch vazeb s lidmi, který máme a zároveň si vážili času. Jo, takže proto je lepší vlastně z toho života vlastně odebrat všechny jako nedůležitý aspekty a soustředit se na to, co je podstatný. A zároveň nevyhýbat se něčemu, z čeho máme strach, jo, těm povinnostem, té zodpovědnosti, je dobrý dělat to, jak nejlíp dovedeme a vidět, že když se něco nestíhne, tak se svět nezboří a že to tak asi nemá být. Jo. Ale důležitý je udržet tu soustavnost, ten rytmus, té soustavné práce. A když tohleto člověk přejde těch prvních třeba 10-14 dnů, tak potom se to začne uvolňovat a začnou přicházet odměny, které v té první části nebudou vidět, ale v té druhé části už ano. A to všechno pak vyvrcholí vlastně ještě v ten další měsíc. Takže asi takhle bych to schrnul. První půlku vydržet, pracovat na sobě. První půlku bych vydržel tak, že bych si vytvářel zvyky a rutiny, a kterých není moc, ale kterých jako méně, ale soustavně bych dodržoval určitý rytmus práce. Jo? A věděl bych, že vlastně jako, i když nezvládnu všechno, tak zvládnu to podstatný. Jo? A to ostatní se dá přesunout. Jo? Aby lidi často vlastně v konjunkci Saturna, Slunce nebo Luny na sebe navalejí příliš povinností a pak se hroutějí z toho, že to nedávají. Jo? A vlastně je to jako zbytečně těžký. Je mnohem lepší je se zamyslet, jít do meditace, zjistit, co je opravdu důležitý a to méně důležité jakoby odložit na jindy. Jo? Ale věnovat se opravdu takovým těm kořenovým věcem. Zjistit, co je ta podstata. Priority. Přesně. Určit si priority. Přesně tak.
Určení priorit doporučuji první část února, druhé části února doporučuji, hlavně té poslední části si už jakoby i jako hodně si říct o pomoc, nejen lidi, které máme rádi, ale i život, jo, protože vlastně časem, kdy stoupíme do ryb, jo, což bude kolem toho 20. února, do času ryb, tak přijde velká síla i z hůry a celý konec února i následující čas může být plný zázraků. Děkujeme za předpověď na únor. A teda, co jsem si já vzala, tak pracovat na sobě, nebát se toho, že třeba něco hned nepřichází a přijde to později, protože ta práce se vyplatí, jestli jsem to pochopila správně. Jo, určitě každý si vezme to, co má, ale určitě je dobré si i říct o tu pomoc a soustředit se jako hlavně na sebe a na kvalitní vztahy. Na kvalitní vztahy s přáteli. Děkujeme. Taky děkuju a těším se na příště.